dnešní video vám ukážu Minecraft triky, které z vás udělají většího profíka, než je teď Dream. A mimo to se ještě podíváme, ku příkladu i na to, jak udělat fungující kameru v Minecraftu. Tak sleduj celé video od začátku až do konce, ať mi něco nepřijdeš, a sdílej tohle video kamarádům, dokud to ještě funguje. OK, dámy a pánové, takže údajně, když použijeme Sweet Berries takhle okolo sebe, tak by se k nám údajně neměli dostat vůbec žádný mobové, jo, tak schválně. Zkusíme to udělat takhle. A nejdřív to zkusíme nechat takhle malinkatý, jestli i přesto se k nám dostanou nebo ne, tady už to vyrostlo. Teď už nám nezbývá nic jiného, než si dát survival a doufat, že sem fakt nemůžou. OK, ono to fakt funguje a počkej, a co ten pavouk, ten se sem dostane? Ale ten pavouk se sem taky přesně nedostane, to je vtipný. Oh, jeden zombík se sem dostal, další. OK, já to není zas tak bezpečný. No nic, pojďme to zkusit ještě trošičku vyupgradeovat. Uděláme si trošku větší ostrůvek teda, abych tady měl nějakou větší možnost se nějak hejbat. Dáme sem teda ty berries. No a teďkon tady můžeme spavnout třeba nějaký zombíky okolo. A ještě využijeme teda teďkon ten moss carpet, kterým ho krásně přikryjeme a nemělo by to jít údajně vůbec vidět. Tak sám počkat, ještě vezmeme teda bone meal, abychom to takhle mohli působit to, že takhle krásně vyroste. No a teďkon už je na řadě přesně tohle. Ale zatím vypadá, že to funguje úplně mysteriózně. Funguje to krásně, ale možná, když jich tady bude víc, tak jo, když jich tady je víc, tak je to asi průser, co? Nebo je to ke mě nepustí, tak schválně, jo, budu stát na místě, no jo, jedno to už pustilo, oni se tam protlačí, vidíte to, ale jak už tady dáme, pane, tak to doopravdy funguje, jenom bohužel, jak si, když tam máte víc zombíků, tak máte průšvih, ale to nevadí, protože přece tolik zombíků, co mám za sebou, se jen tak nespawne, ne? Dál se mi tenhle týpek snaží namluvit to, že můžu vyskočit dva bloky jenom za pomocí Flint and Steelu. Tak schválně. Z mých minulých videí už určitě víme to, že můžeme přeskočit fence pomocí ohně. To už jsme se jaksi dozvěděli. Stačí, když na. A jo, přesně když to takhle vychytáme, tak můžeme přeskočit fence. OK, fence jsou doslova jeden blok. No ale co teprve, když třeba použijem třeba concrete powder, dva bloky vysoké. No a my teď vlastně uděláme jednoduchou věc, a to, že se rozeběhneme. A během tak budeme běžet, tak pod sebe dáme oheň. A uvidíme, jestli nám to vyjde. Tak schválně. Let's go, běžíme, šup. OK, nevyšlo nám to, vlastně počkat, musíme ještě dát bacha. Musíme tady na tom místě dát ten oheň. Tak schválně, dáme si survival a jdeme. Ne, to prostě není možný. Jak to ten týpek sakra udělal? Odmítám tvrzení, že tohle to funguje. Oh! Není možný, já jsem to fakt dal. OK, takže chce to trošku cvičení, ale jak můžete vidět, tak by to doopravdy vyšlo. OK, tohle to zní hodně skvěle, tak schválně, dáme si music box. A chtěl jsem říct jukebox. A dáme tam jakoukoliv skladbu. Teďkon si teda můžeme jít někam zakopat, třeba tady, vezmeme si krumpáč. Ještě předtím jdeme třeba jít do accessibility settings a tady si zapneme ty toolky, které jsou přesně tady. Dáme done a jdeme se napojit. Jakmile se napojíme zpátky naspět, tak schválně zkusíme, jestli to funguje nebo ne. Music box mi nefunguje, můžete tam vidět, že fungují bloky, každopádně doopravdy to nefunguje. Jukebox. Nechápu proč, ale nefunguje. Schválně s tím pojďme zkusit najít nějakou kejvku. Puka, máme tady někde. Hele, máme tady lávu, když pokopem trošičku dál. Tak schválně se zkusíme přiblížit. Hele, láva. A navádí mě to úplně přímo tam, kde to je. To si děláš srandu. Tak tohle to jsou opravdu extrémní triky, dámy a pánové, který z úplných noob hráčů udělají totální profíky. Wow, to si děláš srandu. Tohle to fakt ty target bloky umí. Tak počkej, to bude mega. Berem luk a pojď, vystřelíme a... Co je? Proč to nefunguje? Aha, už vím, je to totiž redstone. OK, takže si myslím, že budeme potřebovat určitě sticky piston, který dáme pod target blok. Takže tam rovnou můžeme dát i ten. A teďkon hodíme redstone torčku pod tohle, protože to musí být aktivovaný. Tak teďkon tam byl dispenser, pokud se nepletu, dva bloky zatím. A vlastně teďkon, když si vezmeme luk a trefíme se do toho target bloku, tak by vlastně měl udělat to, že zaleze, aktivuje tu redstone torčku a vystřelí ten dispenser. No ale jak to sakra uděláme? Zkusíme to schválně pomocí repeateru. Ten dáme sem. Budeme potřebovat teda redstone. OK, počkat. Takhle. Yes, přesně takhle. Tak, teď se můžeme dát blok. Dáme sem redstone a ten takhle. Takže teďkon, jakmile trefíme ten target blok, tak by se měl schovat. Pojď. Yes! Funguje to, paráda. No a teďkon to teda musíme nějak dostat k tomu dispenseru. Takže tak, sem dáme zase repeater. Takhle třikrát a zase raz, dva, tři. Tady to samozřejmě musíme spojit redstone.
No a teď už by to čistě teoreticky mohlo fungovat, tak schválně, ale dáme tam. Takhle šípy tady můžeme rozložit a zkusíme, jestli to teda bude fungovat. Tak schválně, dávám si survival a bum! Co se stalo? Proč to sakra nefunguje? OK, dámy a pánové, jsem na to přišel. Tenhle ten redstone repeater totiž spouští i tady ten redstone signál. Tudíž, když to dáme takhle dolů, tak už by to čistě teoreticky mělo fungovat. Tak schválně. Pojď! Máte pravdu, dámy a pánové, funguje to. Je to tak, tak schválně, šup. A vyhnout se, vyhnout se, vyhnout se. Je to pekelně těžký. Tenhle bukuš je hodně starý a každý, kdo toho ještě doteď nevyužil, tak to fakt nechápu. Je to úplně jednoduchý a můžete mít fakt nekonečno diamantových bloků. Stačí na to jenom sticky piston, end rod, který dáte tímhle tím směrem a už jenom jeden diamond blok. Dáte ho sem, použijete páčku a teď už zbývá jenom... Sranda, nefunguje to. Zkoušel jsem to dokonce i s command blokem a bohužel ani tady ten command nefunguje. No nic, je to fake, doufám, že jste mi neskočili na špek a jdeme dál. Fajn stavební triček, ne? Tak schválně, pojďme si to zkusit, jestli to opravdu funguje. Jsem v Minecraft Bedrocku, protože přece jenom armor standy tady mají trošičku jiný využití, než na naší dobře známý Java edici. A bylo to tam teda nějak takhle. Teď budeme třeba dračí vajíčko. Musíme být hlavně hodně opatrný, protože jakmile na to kliknem, tak už to vidět, že to někam zmizí. Takže bacha na to. Teď budeme potřebovat armor stand. No ale jakmile to zase dáme takhle na to, tak už to vidět, že to vlastně nejde, že to zmizí. Přesně teoreticky ještě můžeme zkusit s shiftem, což by samozřejmě šlo. Ale my tady máme trošičku vycenější způsob. Použijeme takhle dva bloky nahoru. A jenom to na to položíme. Takže vlastně jedno, jak to uděláte. No a teďko budete potřebovat name tag a anvilku. To budete potřebovat přejmenovat na dinner bone. A tomu samozřejmě musíte dát, aby byl takhle krásně vzhůru nohama. A to už zbývá jenom jediný. Vzít nějaký krumpáč, třeba ten diamantový. Dát mu to do ruky a teďko si ho napozovat, jak budete chtít. Takže třeba nějak asi takhle by to šlo. Je to fakt čistě na vás, můžete to dát klidně i takhle, jak to bylo z začátku. A samozřejmě jako finále bude potřeba vzít invis a hodit na něj a máte krásnou stavbu. No takhle mu tam samozřejmě můžete dát úplně co chcete, můžete mu tam dát třeba nějakou sekeru, ještě může dobře vypadat meč. Já si myslím, že může vypadat ohromně skvěle. Wow, to je hustý. No a nebo třeba tady můžete vzít dračí hlavu, že jo, ta by tam taky jako mohla čistě teoreticky sedět. Tak to vypadá taky extrémně zajímavě teda. No a můžete jí mít vlastně i takhle zůru nohama, jo, jako vypadá to extrémně divně, ale je i tohle možné. Si vezmete honey block a normální trávu. Vystavíte se někam do vzduchu. Klidně třeba až takhle vysoko. Teď položíte teda ten grass block na to honey block a na to spawnete ovci, kterou následovně ostříháte. Tak samozřejmě vlnu využijete. A what the fuck? Ono to fakt funguje. Ona vám tu trávu sama sní i přes ten honey block. To by to třeba i přes slime block. Na schvál si zrychlíme čas. Uka, bude to fungovat nebo ne? Schválně tady vedle ní. S teďkom pojďme dát další ovečku. Já uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. Ok, asi to zvýšíme třeba na 1000. A nechce se jim do toho, tyjo. Hlavně, že jsem to poprvé měl hnedka. To je hrozně. Hele, tady už to jí. Takže přes slime block to nejde. Jediný blok je teda tady ten honey block. To je mega zajímavý fakt, věděli jste o to. Tak to jsem nevěděl, že se dá takhle krásně jednoduše vycraftit, tak pojďme na to. Takhle teda třikrát endstone, obsidian teda asi tady a enderperla sem. Jo, jasně. Víte, jak to ten týpek udělal? Přesně tímhletím komandem. Až teda na to, že tady ten konec tam nebyl. Ale to už je vedlejší. Můžete doslova mít kameru v Minecraftu. Nejdřív se bude muset takhle vykopat díru. 3 bloky hluboko. Tady teďko na to bude muset asi navázat nějak takhle. Tady si to můžete když tak takhle nějak nahradit, stejně to asi nebude vidět, takže je to jedno. Teď si použijeme páčku třeba. Asi to bude jako nejlepší na tu kameru. Teď budete potřebovat dva armor standy. Blok od toho pryč, takže takhle vedle sebe. Jednomu teď dáme Wither Skeleton hlavu a druhýmu dám Ender Perlu. Paráda máme. Teď si musíme zmáčknout Shift a dvakrát na ně kliknout. Na oba dva. Přesně takhle. Následovně budeme potřebovat anvilku a dva name tag. Jednu si pojmenujeme třeba kamera a druhou můj skvělej e-shop s merchem. A teď pojmenujeme Wither Skeletona kamera. OK, máme, paráda. A teď přicházíme do části, kdy budeme potřebovat použít tyhle ty krásné hračky a to jsou command bloky. Ještě teda doporučuji udělat game rule command block output false, ať vám to vlastně nespamuje do chatu. No a jdeme na to. 1, 2, 3, 4 a jdem psát. Půjdeme teda do toho livio command bloku, tady dáme repeat. O
Always Active a můžem si napsat tenhle komod. Pak už jenom odejdem a můžete vidět, že kamera už tady tak nějak začíná fungovat. Teď klikneme na ten nad ním a dáme úplně to stejný, až na to, že dáme tenhle ten jiný příkaz. S tím, že já si tady budu muset upravit to jméno. Takže gomerch.cz/cs/halovec. Šup, ok, už nám to funguje, musel jsem to přeměnovat zpátky, bohužel. No už jsme skoro u konce, dámy a pánové, každopádně, kdyby vám nefungovalo tohleto, tak si tady před to 0,1 dejte minus. Jenom takový tip. Můžeme pokračovat dál tady. Repeat, always active a tam dáme tenhle příkaz. Ok, můžete vidět, že už to funguje tak nějak. A teď už jenom tady ten poslední, který bude taky repeat, always active a dáme tam přesně tady ten command. Tedy si to můžete stopnout, abyste si to mohli opsat a máte vlastnoruční kameru, která vás dokonce i sleduje. No není to hustý. No a vlastně takhle to můžete udělat úplně s čímkoliv. Můžete tam dát třeba pumpkin. Můžete vidět, že to taky funguje, je to extrémně hustý. Nebo tam třeba můžete dát, já nevím, zombie hlavu, to by možná si teoreticky kdy muselo vypadat špatně. Samozřejmě záleží to na vás, dámy a pánové, klidně si můžete udělat ještě lepší kameru. Mně se tohle ta extrémně líbí a vypadá to fakt, že vás to sleduje na každém kroku. Počkej, i tady, když budu. To je extrémně OP, teď si vemte, že pomocí toho můžete zjistit třeba, kde se nachází váš nepřítel. Wow, tyhle by třeba měly být na různých SMP serverech.